Tak na takovýhle zápasy se nezapomíná. My hned, jak jsme dostali Lyon, tak myslím si, že všichni, co jsme tam byli na tom zápase, tak jsme se na to vzpomněli. Zápas u nich se nám moc nepovedl, ale domácí utkání jsme pak zvládli, tak doufám, že i takhle to zvládneme teďka. Já osobně jsem si přála Chelsea, protože to je jeden z těch týmů, se kterými jsme se ještě nepotkali, ale jinak ty top týmy jsou všechny jako na stejné úrovni, takže pro nás to bude zápas asi úplně jedno s kým, bude těžký. Podle toho výsledku to tak vypadá, že jsme vlastně dostali nejvíc gólů od nich, ale my jsme se potkali i s Barcelonou, s Arsenálem a všechny tyhle týmy jsou na stejné top úrovni, takže nedokážu říct, jestli to byl nejsilnější úplně. Takovýhle zápasy v té lize mistrů vám ukážou, na čem všem musíte ještě zapracovat. Zjistili jsme, že musíme přidat úplně vlastně na všem, že ta evropská scéna je trochu odskočená od nás a že musíme hrát rychleji, silněji. A ty zkušenosti, doufám, že ty holky, co to už mají, tady těch zápasů hodně za sebou, že to teďka prodají a pozbudějí ty mladší a že ty zápasy zvládneme lépe než dřív. Tak já ze své pozice jako obránce tak si pamatuju na jejich útočnici Adu Hegenberg, která nám dala gol nůžkama a zatápila nám vlastně celý zápas. Byla hrozně nebezpečná a hrozně těžce se bránila. Ta tam zůstala, myslím si, že letos že přijede taky a uvidíme, jestli nastoupí v základu nebo ne, ale doufám, že nám už nebude zatápět tak jako minule. Jo, tak tam ty rady jsou asi stejné u všech těch hráček, co tam mají, ať musí být blízko u nich a nenechat jim ani chvilku času, protože jakmile dostanou chvíli času s balonem, tak oni to dokážou využít a každá jejich šance je nebezpečná. Možná to tak můžeme přirovnat. Myslím si, že každý 0-0, nebo když nedostanete gól od tady těch soupeřů, tak je vlastně úspěch. Škoda, že potom nedokážeme třeba my nějaký gól ještě vstřelit, ale jinak nedostat žádný gól od top týmu v Evropě je úspěch. Jo, tak oni jsou dlouhodobě na té špičce a co jsme teď viděli nějaký zápasy, tak ta jejich aktuální forma je obrovská. Teďka v posledním zápase porazili FC Paris 6-1, takže oni v každém zápase dávají spoustu gólu a věřím, že my jim tu jejich střeleckou formu trochu překazíme a nedostaneme góly. Tak ta Diane si myslím, že patří mezi top hráčky úplně, mezi ty nejlepší. Teď na videu, když jsme ji viděli, tak je hrozně rychlá, kvalitní na míči a hrozně nebezpečná dopředu, takže ta nám bude dělat asi potíže, ale věřím, že ji zvládneme ubránit a nepustíme ji do ničeho vážného. Jo, tak já myslím, že oni na to budou vzpomínat asi dobře, že jim se ty zápasy povedly, my jsme trochu na jiné straně, ale jo, těším se na to a věřím, že jim ukážem, že jsme se i my posunuli dopředu. Já bych úplně nevyzdvihovala u nich jako jednotlivce. Myslím si, že to bude hlavně o nás, jak zvládneme bránit a v případě, že dostaneme nějaký balon dopředu, tak se pokusit využít tuž naši šanci. Tak já jsem zpátky v týmu, že jsem začala trénovat s týmem, ale do zápasu ještě nejsem úplně nachystaná, takže budu zatím sledovat pouze buď z lavičky nebo z tribuny. Jo, mrzí mě to hodně, hrozně se těším na tu Ligu mistrů a mrzí mě, že ty zápasy pravděpodobně neodehraju. Takže je to pro mě těžký, protože doteďka jsem vlastně všechny zápasy hrála, žádný vážný zranění jsem doteď neměla. A teď to je poprvé a je to hrozně těžké koukat jenom na ty holky z hlediště a vlastně nemoc jim pomoct na hřišti. Já jsem po operaci oka, vlastně dvě operace oka, kdy se mi odchlípla sítnice a měla jsem trhlinu v oku. Nedokážu teďka říct, jsme se o tom bavili i s trenérem a
od svého doktora, co mě operoval, tak mám, dá se říct, jakoby zelenou, že můžu nastoupit, ale zatím je to spíš asi o mé hlavě, než se do toho dostanu.